Ahojte lidičky, já vás tu vítám u další části na vlastně mojí sérii na hru Shakes and Fidget Private Server. Už jsme teda, viděli jsem dneska druhou část a dneska teda točím třetí část taky, abych tedy měl. Na normálním Shakeovi teďka je vlastně zaťákovej ten event, takže tam můžu dostat zaťák na to, že tam prostě dostanu víc zaťáků prostě, jednoduše. A chtěl jsem teda udělat ještě další video z tady toho, proč jsme se teda na to koukli. Já jsem teda rád, že to aspoň někdo sleduje. A jinak chci roztočit novou ještě sérii, pokud mi to vyjde, z hry Keep Talking and Nobody Explosive. Což je vlastně hra, kde jste dva hráči, třeba přes Skype a tak prostě si radíte. A on vlastně radí tomu dotyčnému, pokud já budu radit, tak on bude hrát, pokud on bude hrát, teda pokud já budu hrát, tak on bude radit. A musíte vlastně odjistit bombu. Musíte vlastně bombu, nebo ne jako odjistit, ale prostě jakoby zničit. Nesmí vám prostě bouchnout. A já jsem dneska tu hru zkoušel s kámošem, ale bojím se odstranit a znovu stáhnout, protože jsme měli potíže s tím, že on to měl v angličtině a nerozuměl mu ani hovno, takže jsme nemohli to nějak natočit. Nevadí, ale rozhodně ten speciál. To video bude a za nejspíš až 50 odběratel, protože já nemám teďka jako vůbec prostředky natočení nějakých videí, tak nebo no teda můžu točit Shakea, ale jako tak speciál ze Shakea to asi ne. Pokud dosáhnu 50 odběratel v určitém čase, tak můžu klidně natočit speciál ze Shakea, že si třeba udělat novou postavu, za tu dobu bych si naexpil, pak bych si na expilní postavě třeba dobil všechny podzemka najednou, ale to bych musel udělat už teďka, prostě bych se teďka musel hnedka založit nějakou postavu a hnedka udělat prostě z toho. Hnedka bych prostě musel připravit si postavu na to, abych to prostě měl. Ale pokud to bude to opravdu pokud bude to o to velký zájem, můžu kdykoliv prostě tady to natočit. Můžu taky dohodnout s někým, kdo to taky točí, udělat rozhovor, což by mě prospělo. Hlavně asi nejvíc v tom, že bych teda nazbíral jako nějaký diváky, kteří by mě sledovali. Já jsem rád za ty diváky, co mám, ale třeba bych měl i víc. Je teda ty tři, já jsem rád za ty 3 odběratele, co mě odebrali. Takže mi to je celkem jedno, jestli teďka nabídu najednou prostě třeba 50 odběratel, nebo jestli skončím tady u toho. Když jako samozřejmě byl bych rád, kdybych ty odběratel nějak nabil. Ale teda, do skecání budete, asi si všimáte, že v tady tím Shakeovi teda přeskaku, ale pokud budu točit normálního Shakea, tak chci vědět, jestli chcete, jestli chcete vůbec to normálně, abych točil toho normálního Shakea, a jestli chcete, kdybych to točil, abych přeskakoval úkoly. Protože ty úkoly třeba, ty první úkoly bych klidně mohl nechat, ty prvních pár úkolů, protože to jsou vlastně minutový mise. To jsou minutový mise, to máte jenom minutu. Ale pak teda ty už mise třeba mají, pak třeba pokročilejších tabulách máte třeba 20 minutový mise a to by bylo asi 20 minut. No jako já tady zatím teda naexpím tady tu svou postavku, aby jsme mohli dát ještě dneska další podzemky. Já už jsem nějak tak naexpil, ale ještě jednou naexpíme. Pro jistotu radši. A třeba se dostane k tomu, že jsme pokosili další pár podzemek. A minule jsem skončil tím, že jsem zkosil, pokud se nepletu, 3. podzemko, takže dneska bych klidně mohl další 3 zkosit. Vy se asi divíte, proč já dělám třeba ty podzemka v každém díle třeba. Ten první jsem dělal 1, teďka najednou prostě jsem dělal 3 v tom dalším díle. Jde o to, že bývalý privát, na kterém jsem natáčel, byl z nějakých divných způsobů zrušený. Já se bojím, že to bylo kvůli těm mým videím, že jsem z toho točil. A proto chci udělat to, že prostě co nejdřív spíchnu ty podzemka a pak třeba budu dělat, ještě tu věž budu určitě dělat nějak, že ta věž tady něco zabere a budu různý věci dělat v tom privátu, nějaký kravinky, že třeba založil bych určitě cech, do kterého bych vás pak přizval. Vlastně proč hned to neudělat.
Já tady, a žádná pošta do prčic. Hnedka teda tady budeme zakládat cech, já ho založím cech jebnutovci CZ. Jak samozřejmě jsem jebnutý Marty, tak to ještě budou jebnutovci. Teď nevím, jak to funguje. Já jsem neslyšel, že jsou problémy s tím, že právě když na tom serveru něco dělám, takže mi ty houbičky nepřečte prej. To doufám, že jako přečte, já to zkusím teďka, si dám prostě úkol. No, počkej teďka, 72 000 beru. Vždycky se mi vede nějaká ta 500 000 návrh. Tohle byla teda přímo, tohle by se klidně dalo přehodit k tomu, že to bylo víc než 500 000 už, takže já jsem jako rád. Rozhodně bych chtěl za 1000 odběratel udělám Snaresby speciál, že bych udělal stream. Za 100 odběratel ještě nevím, ale za 50 odběratel bych teda chtěl buď to udělám nějaký prank call, nebo bych udělal speciál, jako že bych projel Outlast na plný, jako na jeden zátah. Na jeden zátah prostě Outlast. Jako vím, že to je bláznivý, že to bych spíš mohl udělat na tom let's play, ale já jsem zvědavý, jak to dopadne. Možná se do té doby rozhodnu jinak, možná do té doby si řeknu, že bude lepší, když ten Outlast si dohraju sám pro sebe a že bych ten Outlast prostě udělal jako let's play. Ne jako sám pro sebe, jako let's play, že bych to udělal normální let's play. Ne žádný prožení na jeden zátah. A to je jako z velké části to bude na vás, jestli chcete, abych ten Outlast dal na jeden zátah, nebo jestli chcete, abych prostě dal na určitý prostě počet částí. To mi napište, tak samozřejmě do videa, jestli to chcete nebo ne, takhle. Pokud budete teda chtít Outlast, abych dal na jeden zátah, tak mi napište, já se rozhodnu. Ono totiž bude ještě rozhodnutí, jestli bych se 50 neudělal nějakou speciální třeba hodinovou část ze Shakea a že bych třeba až za 100 odběratelů udělal Outlast. A za 200 třeba potom bych udělal Whistleblower. Což je vlastně DLCčko ke hře Outlast, pokud jste někdo nevěděl. Pokud bych teda chtěl natáčet Outlast nebo dělat stream z Outlastu, už jsem rozhodnutý, že ten Outlastový stream, pokud by to byl stream, bych dělal tak, že bych streamoval. Vlastně Outlast bych streamoval, nejspíš na streamu, samozřejmě. Kdybych to jinde chtěl streamovat. A já teda, ještě mi chybějí 2 levely do 70 a pak zkusíme porazit nějaký ty pozemko. Jako pokud ten server vydrží do té doby, než porazím pozemka, to je pohoda. Pokud ne, budu muset hledat nový privátní server, kde tady to funguje dobře. Protože, střep potřebuju. To už jsem vlastně asi vysvětloval, že prostě, jak nebudu mít ty střepy poskladaný do zrcadla, tak asi tady to nepřečtete, to byl asi tady ten, si myslím. Ale nejsem si jistý. Já je tady, ale prostě pak moc během úkolu třeba jít do arény a tak. Takže to bude pecka, teda další úkol, za další přes 500 000 těch zkušeností. Mi to docela pomůže. Protože, vidíte, už jsem 69. level, pohoda. Tak dneska jsem 70. level a porazíme další podzemka. Od 100 levelu ty byste měl objevit záchod, na který můžeme splachovat vlastně naše předměty a dostaneme za ně mnohem lepší předměty, pokud teda tam dáme dostatečný obnos. Ale dost kecání, tak si kouknete, 146 všechno. 181. Takže hnedka první předmět mi byl hovno, protože to bylo slabší než to moje. Ale pozor, tohle je lepší. Tady další je 525, tohle je asi 100 větší poškození. Jo, to jsem už zkoušel. Pohoda, tak tohle je 132 všechno. Jo. Dobře. Rukávky. Lepší asi nenajdu. Aha, ty. Tak nejsou lepší.
180 dobrý. A tohle na všechno, takže tohle si nespíš nasadím. Tohle je omrzlinové boty prodejce z Mezliny. A tohle to jsou papuče nedostatečného vkusu. Ano, můj vkus je velice nedostatečný. Nedostatečný, paráda. Díky, tohle sem, 166, tohle je všechno 185. Tohle je 188 všechno, tohle je 181. Takže to bylo k ničemu. A Epic další, takže 500, 400. A tohle bylo teda 525, tohle je 521. Tak nic. Helma, všechno 150. Teda všechny ty dobrý věci 150. A tady to je 157, tohle je horší, takže nic, tohle je 126. Jako já si myslím, že asi o hodně lepší věci nenajdu. Já budu rád, když najdu o trošku lepší věci. Do 150, do 162 všechno. A jiný se nedá, takže dáme tady to prodáme. A koupíme si rukávky. Koupíme si krásné rukávky. 165, 149 a tohle to pade. Že tohle prodám. Aha, co jsem teďka prodal, jo. Teď vůbec nevím, co jsem prodal, a to je jedno. 529, 525. Nice, dostaneme kytarku. Kytarka nám tady hnedka padne. Já to asi budu nějak prostě mít. Nechci si mi vytvářet nějaký unikátní název. Já jsem prostě spokojený s tím názvem, který je. To je 440 to pade. Uvidíme. Tohle já jsem. A dobrý, takže všechno z toho, to si děláš píčo, ty vole, to si děláš prdel. Já tady jednu věc si dám a další prodám zase. No, tu jsem prodal další věc. A 536, ale to je sice lepší tohleto, ale to je bedle oklamání, tak já si to asi dám. Ale moje blbý, že já nevím, já nikdy nemůžu vědět, jestli ta věc funguje dobře. A hlavně tady není vůbec nic vidět, takže 524, 196, pičo, mrdem tohle, to mrdem a jim si tohle. No, já jsem rád, že tady něco dostanu. 150 je všechno, tak nic. 152, 180, 180. Nice. 189. Tak já tady prodám rukávky. A takhle. Uvidíme, jak to bude fungovat. 133, 108, 180 všechno. Ještě na tady 4 houbičky sem. A tohle 536, to nechci tady proměnit. Oblek Slendermana, tyjo, nechci. Jako chtěl bych ho, ale má horší staty. Oblek Slendermana, ty vole, tady není už, ale ty vole, teda píču, teda na píču. Ještě 189. Ne, lepší tady už nebudu mít. Tak a poslední teda, co jsem tady dal, tak padly boty a opět oblek Slendermana. Což a dokonce je lepší než ten můj, to jsem teď koupil, takže neprodám to nedám. Tak a já teda projedu ještě 20 houbiček, jak teď tady mám 97 020, tak 20 houbiček projedu tady. A tak já radši si tady to dám na sebe. Pak tady to dám na sebe. Pak bodky si dám nový. Jak teda kámoš taky točí šejka, do popisku dám odkaz na jeho channel. Vlastně točil jsem s ním dřív videa, ale tak tam jsem měl blbej zvuk hlavně a taky ty kraviny, takže
to už nechci řešit to video, to byl trapas. To byl naprostý trapas pro mě to video. A nechci to už dál řešit prostě. Spíš jde o to, že tam na tom videu za prvý jsem byl málo slyšet. A za druhý to video bylo tak nějak na hovno. Dobře, takže o to se vás už nebudu. Viděli jsme toaleťák, viděli jsme boxer a tohle. A doufám, že jsem vyhodil to dobrý. A já teda tady proklikám co nejvíc obliček, zlaťáků. Teď se kouknu do cechu, jestli jsem tam teda vložil těch 5. Jo, ale vložil jsem je tam. Já bych tady mohl chyba, málo zlaťáků, joha. Tak já tady ještě vytuním svůj cech, kterého se mimochodem můžete připojit. Pevnost maximálně členů 10, úroveň 11. Já tady teda nahodím všechny ty přibyteční zaťáky, tady přihodím. No. No, dáme tady 500. Uvidíme. A tak. No. Já nevím právě, na jakou maximální úroveň to jde. Ale já tady přihodím co nejvíc zaťáků, co to půjde. Uvidíme. Ale přes aspoň těch 1000 zaťáků tady dám. Tak a dáme tady 10 houbiček. Řekněme. Cože? Aha. Co? Aha. Tak to bylo perfektní. No nic, ale já budu doufat, že se mi to přepne co nejbližší době. Jo, tak dáme teda další podzemko. A skončili jsme teda u 7. tady z těch bossů. A jak vidím, tak bossy se tady dělám zatím v pohodě. Ale jako myslím si, že se to brzo změní. Protože vždycky, když já řeknu, že něco je v pohodě, tak to pak nakonec poseru v největším stylu. 2 ohnivý prsteny. No a tady posledního boss teda v tady tom podzemku. Paráda. Jelikož teda už jsem se level, tak bych mohl klidně tady porazit další podzemko. A já teda proklikám to podzemku, abyste se u to tady neuludili. Tady máme králosaura, ne, řezosaura dokonce tady to. A rukávky, pohoda, počkej, tak já se kouknu. Rukávky horší a horší. Takže je to na hovno. Paráda. Dneska jsem chtěl vědět, že věci, které já koupím, jsou mi na hovno. 200, to je snad první věc, která mi na hovno neví, protože tady má víc poškození. Samozřejmě. Papuče mají víc poškození, nevím jak to je možný, ale je to možné. Máte první, aha. Dobře, takže prý mám udělat trošku místa, než budu bojovat pod zemí. OK. Tak já tady tak nějak vyprodám, protože tady ty věci mi jsou stále na hovno. A vidíme, co s tím dát můžeme. Já se pokusím teda potom třeba zítra, jelikož je neděle, tak mám koláče pohodu, klid. Tak se pokusím vyklikat co nejvíc to půjde. Ne jako, že budu dělat podzemně, ale jakože prostě třeba zaťáky a tak dám co nejvíc to půjde. No. Hnedka tady máme lepší věc, samozřejmě. Klasika, já vždycky nejdu nejlepší věci,
když je dělám ty píčoviny. No nic, ale lidičky, já jsem rád, že se koukáte na mé video. Jako chápu, že asi pro ty, co jsou slušnější, nebude šok vidět někoho, kdo nedává u tady té hry. Aha. Dobře. OK, tak já dám teda ještě strom. Chtěl bych dneska teda minimálně ty 3 podzemka dát. Ale jako pokud mi to jako třeba nevíde a mě se nebude chtít expit, tak to třeba tady to ne, že to rozpůl, ale že tady to video třeba vydám a pak ještě vydám na třeba zítra další video. No já to vydám všechno asi zítra, ale já mám si prostě počítali s tím, že třeba se nemusí použít hnedka na první, že to hnedka poprvé tady dal. No. Cože? Počkej, já jsem... Řekněte mi, že to není pravda. Jo, už jsem porazil. Už jsem myslel, jo. Už jsem myslel, že mě rozseká. Jo. Já je tady spíš rozsekám, než aby oni rozsekávali mě. Aha, tak teďka uděláme další věc a já teda... tady to je 180, nechci. Tohle je 153, že jo. Jo, takže to nechci. A tady to taky nechci. A já teda... tohle jdu znova pozemku a 554. Nice. Pro mě lepší věc, než mám na sobě. A co tohle? 552, 554. 201 všechno. Nice. Doufám, že to je, jak tady vytuním, 554. 554. A to mi až 180, to mi dá... Tohle je 561 teda. A... taky to má všechny ty staty lepší, takže... já se vezmu mouchu. Další věc tam oblek. Nechci, protože je horší. 543. 61. 140. Ne. Ještě boty. A ještě, že ty moje jsou horší, teda lepší. Ještě, že ty moje jsou lepší. No, laska. Bodky. Další bodky. Já bych byl rád, kdybych tady natrefil něco lepšího, co třeba mám na sobě, ale já bych chtěl něco lepšího. Já bych teda chtěl něco, ne, když to píči, že mi jako by mě padlo něco lepšího. No nic. Já teda nevím. Furt ty věci jsou horší, než mám já. I hulky tady jsou horší, než mám já. Sakra. Taky potřebuji nějaký to šestí žebry. No ale tohle na... já teďka koukám, a schválně, já si myslím, že tohle bude mít teda kolik. Tohle bude mít 950. 3000 poškození. Ne, 95372 poškození. A tohle? 29 000, no. Říkám, to co jsem tam přes chvilkou dál, to bylo lepší. No, já chci teda minimálně tady to podzemku porazit, ale... počkat. A ne, to je dobrý, to se mi líbí, když se mi začne dařit na chvilku. Tak to je fajn, ne? Ale... já bych byl rád, kdybych se jako vyspal. Sekáček nesváru 552. Bohužel. A 207. Bohužel. 515, to je 215, ale to je jedno. No. Mučku nepotřebujeme. Nechceme. No, tohle už bychom možná chtěli. Takže tady to rukávky, 168. 552. 561. Tak, uvidíme. Jak se nám tady bude dařit? 185. Zatím dobrý, je zatím dobrý. Sice je tady nepadá tolik dobrých epiků. Co bych jako chtěl, aby tady jich bylo víc prostě. Ale jak tak zatím jsem spokojený. Moje postava se pomalu, ale hodně, jako dobře levelí.
No, třeba prstenek, který má ty nejlepší věci, co já potřebuji, má 219. Pohoda. Dneska bych klidně mohl na třeba 110 000 dát poškození a ukončit tím i epizodu, že bych porazil ty 3 podzemka, co chci. 185 všechno beru. 186 ne, a tohle 189 ne. No, já se pokusím ještě rychle, ještě těch 6 houbiček do toho dám teda. Ale víc ne. Víc než 6 ne. Teď už jenom 5, teď už jenom 4. Ještě 18. Tak. A hořící prsten nechci. Ještě 4. Aha. To je 46, to je 48. No. Nic a nic. Takže já tady dám hustý, hezky dám. To mi zvýší poškození, že jo? 100 000, 102 000. Pecka. Zpátky do zbrojírny. A dám si teda tady to zrána. Bohužel, oblek Slendermana. Do prčic. Tohle už je pod několikátý, co se mi tohle do píče stane. To je snad tak na zavalnu vždycky. Vždycky já kliknu špatně a je to v háji. No, je vidět, že oni už taky ho spali stejně jako já. Ale bohužel budou muset stejně jako já počkat. Až se odklikám. A vyřídím si svoje důležité věci. No. Tak zkusíme. Já si zkusím ještě zvětšitej poškození na co nejvíc. Prostě já si chci to poškození třeba teďka vytáhnout na 108 000. No. Ale to je tak pomalý prostě. Pohoda. Já mám času dost. Ty já už teda ani pořádně nevidím. Jak teda chci ještě upozornit, že možná bude v brzké době unboxing, ale to ještě nevím kdy, protože já bych chtěl si sehnat hru, která je Watch Dogs, ale v Decek Edition a to není zrovna nejlevnější záležitost, to není. Počítače si slyšíte, jak mě teďka zahřívá, tak to je jak já píšu teďka natáčet se zahřívacím počítačem, ale já to nemůžu. Já prostě už mám nervy. No. Já budu to rád, když se prostě kam představit třeba ke konci, ale jako jak říkám, nikdy není nejlepší prostě končit let's play, když prohráváte. Ale tady u té postavy to není jednoduchý to zakončit. Teď už ty podzemka jsou těžší. No, dobrý, tak tohle jsem porazil ještě. A kodný gremlin, to už tuším, že neporazím, protože na to teďka už potřebuji právě štěstí, abych to ještě nějaký kritik krásný, abych tam dal. No. Já bych byl rád. Já se ještě kouknu, co můžu, takže tohle 107 nic. 159. No. A 230 rukavice. No, zlepšilo mi to teda. No a to je všechno právě sem, protože jsem teďka nechci být. Prčic. Už teďka už podruhé za této video mi to jaké udělalo této píčovinu. No. Jo, a teda, já chci teda říct, že pokud budete chtít, můžete přistoupit do mého cechu na privátu, já vás tam rád dostanu nějak, tak
Budete hlavně ve videu, když tam zrovna budu na tom cechu najetej. A to prostě stojí za to. Prostě to stojí za to. 586, 181. Já chci jako lepší zbraň nějakou viditelnou, 571. Ano. Třeba dort. To je unikátní zbraň prostě dort. A dobrý, 117, 144. Tak uvidíme, jak mě to je vyplní. Takže 113 tisíc, to je paráda. Tak nějak tak mi tady vyplnilo, ale já bych potřeboval nějaký lepší věci prostě. No. Ty píčo, to co, jako tohle, že to je jenom to taky malinký kousíček lepší. 189 a 192 všechno. 168, 103, 232. Ty hlavní věci 232, dobré. Krása, počkat, co má. Jo, 118 tisíc. Takhle, to má lepší. Aha. 106. 118 tisíc, počkat, nemyslím, že 107. Já jsem předtím měl 119 tisíc. Neříkej mi, že jsem prodal věc, která byla lepší, než mám teď na sobě. To ne. To zase ne. Piči. 576, dobrý. 212, ne. 574. A 241, to ne. Takže. Možná ne, doufám, že jsem neprodal právě, že právě tu lepší věc. Ale teďka tady, takhle teďka rozhodující to, kolik mi to dá poškození. Takže 117, moje bylo lepší. Já kupuju tolik píčovin, a pak zjistím, že ty píčoviny jsou lepší, že ty píčoviny, co jsem prodal, jsou lepší. Já bych měl tohle, počkat, tohle zkusím. Jen tak prostě se to zkusím nasadit. 117, věc. Horší, to je horší, nevadí. Hůl 557 a 203. To je kráso. 246 tady to. No, pohoda. 265 a 154, tady ty důležité věci. 201. 64, dobrý. 164, ne 104. Těpičů si taky koupím. Boty zatím ne. Zatím mám v čem chodit domů. To jsem si obouval. Nový boty, tak nebudu vyndávat. Ty vole. 209. 213. Ale já chci tu 263, 220. Takže už nepadne žádná další ven. Tohle 558, 578 a 280 inteligence. Tak zkusíme tohle. Jen tak se srandy to nasadím. No a 122 tisíc mi to dá. Ale tohle, bohužel tohle zatím prodám. Protože já chci být sice full epic, ale chci taky vyhrávat, a ne tyhle prodávat. Dokud prostě nebudu lepší epickou zbraň, která by se mohla klidně vyrovnat tady tý, tak prostě budu mít tady tu. 5801. Zkouška. PC62 nic. Kdy prostě lepší věc nepadne. 558. No.
Já bych jako byl rád, něco padlo taky. No, jde si padnout boty. Ty krásu dělej ty vole. No. Tak jako mi tady asi nic lepšího nepadne. A hlavně mě štve ta hůl prostě. No, nic. Kráso. Ne, prostě já to nemám náladu, já to prostě tady to naházím. No. 123 000. 124 000. 126 000. Tak zkusíme zase porazit to pozemko. Tady tady toho krála. Králosaura. Sakra. Jenom kousek mi vždycky chybí. Chyběl mi kousek. Jo. A zbylo mi jenom přes 1000. Takže zkusíme naposled. Dneska. Možná naposled. Pokud mi tohle, já bych to teda ještě využiju tady. Kapku času. A zkusím si najít něco lepšího. A 23, to mi nepomůže. Dělej ty vole. Dělej. Ještě zbraň nějakou. 573. A na všechno 180 něco. Taky, protože to třeba 68 všechno 100. Tady. Beru. Ne. Moc nízký. No, tohle co? 153, ne, 220. Ne. 239. A tohle co? 220. Ne. Ale tohle má 587 poškození a 190 něco. 190 damage. No, oni ty epiky prostě jsou teďka horší. Jsou horší než já mám. Ty krása, to s tobou dneska hrozný ty blbý spaní, už jsou po 3 hodinách je. A já se ještě nelech ani na chvilku. Parádě vyspím, parádě ty vole. Tuhle tu epizodu až vydám, tak budu rád, že za další den natočím třeba 2-3 epizody a potom vytuhnu. 569, všechno 141. Ty vole. 587 a všechno přes 200. Ne. Ale tohle už nechám. Což takhle si to tam, takhle. No. Tady to. Tady si ještě vytáhnu z čáro obchodu něco. Z čáro obchodu. Který už tady musí svítit jako obchod. Já ho chápu, že se mu to nelíbí, že tady musí svítit, ale mně se taky nelíbí tady pracovat, ale houbičky, jenom kvůli tomu, abych našel nějaký dobrý věci. 210. Beru. 206. Neberu. 173, teda 173. No, já už bych to teda konečně rád to dal. 225, jo. A to jsem teda už dal, už dobrý. 232, dobře. 210. Tak. Já teda nahodím tohle. No. Nahodím tohle. A nahodím headku.
Říká, si mám pár úkolů ještě. No, tenhle hnedka další střep. To je pěkný, že tady dostanu hromadu střepů, ale jako mi ten střep je celkem k hovnu. Teda kromě toho, že mi teda přidá tady tu věc. Ještě se zapojíme se tady v aréně. Já vám říkám, že tady v té epizodě tak akorát dám pár dám ty 2 podzemka, budete rádi, že jsem zkusil ty 2 podzemka. No a na hovno to je. Jde to do epic, který je celkem na hovno. No. To je dobrý, tak tady to jsem docela hrál. Krutý gremlin, ty vole. No. Tak. Tak nic, no. Tak ništ. 182, ty kráso. Ne. Piči. No piči. Kurva, ty, už ten paranoju z toho. No, já říkám, tady naposled projedu tady to. No, ty vole. Padni něco, padni. No, jako tak. On mi prostě se padne. Paráda. Paráda, nic mi nechce padnout. Nic mi nechce dneska padnout. Já už jsem ospal jak svině. A prostě nemám na ty náladu do sedí do milion let. No vidíte, to já už mám paranoju z toho času, ono není po 3 hodinách, ono je teprve 2:32. Akorát já jsem si tak blbě koukal. Genialita. Vidíte, jak to asi vypadá, když já jsem nevyspal. Kouknu se na čas, řeknu, že nějaký čas a pak si zjistím, že ten čas je úplně jiný. Ale že já jsem se prostě blbě kouknu. Ještě proklikám 5 houbiček. Tady ve zbrojírně, pokud během těch 5 houbiček dejnu něco pořádného, tak mi to zaprvé seriózně mrdne. A za druhý to prostě už ukončím bez toho, abych tady něco kupoval. Ještě 1 houbička mi chybí o to, aby mi to nenasralo. 217. Nope. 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 No. Takže já se s váma lidičky, až tady budu mít. Až brdám. Já se s váma lidičky loučím a doufám, že se s váma uvidím u dalšího dobývání podzemek v sfdarkplace.eu. Můžete se teda přidat na můj cech. Do popisku videa napíšu název našeho cechu, který se jmenuje, nevím jak, bohužel nevím, jak se jmenuje můj cech. To já, jebnu to v CZ. Já se s vámi loučím a doufám, že se s vámi uvidím u dalšího videa. Takže se mějte a čau.